Pane Kožalů, máte za sebou třetí ročník turné ze série European Tour, Ladies European Tour a dopadl dobře. Přálo vám počasí poslední dva dny a přáli vám i výkony, protože tady bylo velice silné obsazení. Jak vy ten turné vidíte, jak ho hodnotíte, jak jste s ním spokojeni? No, nechci, aby to vyznělo nějak namyšleně, ale hodnotíme jako velmi dobře. Vlastně s tím finálem už pomalu zapomínáme na ten hruzostrašný pátek, kdy fakt nám tady bylo ousko, kdy hřiště pod vodou. Ale ty dva dny, sobota a neděle, krásný počasí a perfektní výkony hráček. Příjemná kulisa divácká, prostě perfektní výkony i O2 TV Sport. Jo, takže prostě všechno, když to nějak sčítám v rychlosti teď bezprostředně po turnaji, tak mám pocit, že asi si to troufnu říct, že to byl nejlepší jakoby ročník z těch tří ročníků, nebo nejlepší turnaj z těch tří dohromady. Co chystáte na příští rok? Ježíš, to je hrozně brzy. Takhle, když nám tady bylo těžko ten pátek třeba, tak jsem si to vyčítal, že to prostě dělám, protože mi nebylo do skoku, ale asi se otřepeme rychle z toho, prostě zůstanou ty příjemné vzpomínky a pokud se nestane něco prostě nepřekvapivého, že nás přepadne covid znova nebo něco, tak věřím, že se tady sejdeme zase za rok znova. Myslel jsem něco nového, jestli přinesete nějakou jinou soutěž nebo jo. Nějaké hvězdy přivedete. No, jestli si můžu už takhle troufnout to říci, mám určitý takový plán nebo sen, který asi nechci ještě úplně prozrazovat, ale mám takový, řekněme, tříletý plán, kdybych chtěl ten turnaj ještě do těch tří let někam o jeden stupeň posunout. A směřuju to hlavně jakoby směrem k tomu hráčskému jakoby obsazení. Mám představu o tom, že malinko cílim na tu americkou LPGA s tím, že bych si přál získat termín, který by byl co nejblíže vlastně v momentu, kdy se celá LPGA přesouvá do Evropy. Tak to je moc krásný plán a já si moc přeju spolu s vámi, aby se podařil a budu vám v tom držet palce a těším se příští rok, na shledanou. Děkuji.